jsme v podstatě oslavili 150 let výročí založení sboru. Založení sboru bylo 17. září 1874. To jsme udělali pro veřejnost a pozvané hosty slávu, kde se účastnili ostatní sbory. Jestli je dostatek oleje, oleje, a když není oleje, tak se olej doleje, tak se olej, a se olej doleje. Ve sboru máme celkem 36 členů. Je tam 14 žen a zbytek je mužů. Chtěl bych pochválit našeho pana starostu, který nám nechal zrekonstruovat hasičárnu, v které máme teď krásné zázemí. A za to bych mu moc poděkoval. Scházíme se tady nejenom kvůli zásahům, ale i schůzím a dalším činnostem. Jsem rád, že to takhle funguje a byl bych rád, aby to fungovalo nadále. Naší náplní je hlavně činnost pro městy jako pořádání akcí, dětský den, májka a hlavně vyhlášený kulturní léto, kde nás každý vidí. A dále pak se staráme o techniku a potom jsou to výjezdy, že, ke kterým nás volává operační středisko. Naší hlavní činností jsou taky zásahy, které se provádějí tak v průměru kolem 25 až 30 za rok. Jsou to různé druhy zásahů od voz, požárů, technických pomocí, se týče kácení stromů, odklízení ze silnic. Ale také máme ještě jednu zvláštní činnost, a to je, že jsme zařazeni u záchranky jako respondenti, kdy záchranka nemůže dojet na místo v čase do 20 minut, tak jsme povoláváni i my na první pomoc. Máme přístroj ADR, na který jsme vyškolení. Z našich jako velkých zásahů byly požár nádraží a ten se odehrál někdy prosinec, leden v minus 20, kdy chytlo celé podkroví a půda toho nádraží, která fakt schořela, protože byl ten zásah problematický. Bylo to v roce 96. Neměli jsme takovou techniku jako dneska, ale nicméně se hodně uchránilo. Z dalších velkých zásahů byla pila Mirkovice. Tam jsme si šáhli hodně na dno, protože tam fakt to bylo veliký. Další jsou lesní požáry, který byl tady u Kladného, tam jsme byli 2 dny, takže zkušenosti naše jednotka má určitě bohatý. Náš vozový park se skládá z Tatry 815 a z Mercedesu 409, který už je tak víceméně takový veterán, ale zatím slouží dobře a jsme s ním spokojeni. V nejbližší době bychom měli dostat nový vůz Mercedes Atego, tak se těšíme a uvidíme, jak nám bude sloužit. Tak tady jsou naše zásahové obleky, kterými jsme vybaveni. Všichni jsou dostatečně vybaveni, tím nejlepším asi co je. Samozřejmě postupně času věci odchází, tak je musíme taky vyměňovat a za to taky děkuji obci, která
nám s tím pomáhá a financuje tyto věci. Tak v podstatě, jak říkal velitel, jak jsme předurčení pro záchrannou službu jako first responder, tak jsme vybavení v podstatě přístrojem, jako je defibrilátor, přímo kompatibilní se záchrannou službou. Pak dále je tu ambuvák na umělé dýchání. A dále vystrojený zdravotnický baťoch, co potřebujeme k prvotnímu zásahu